Ahoj děti, dnes si probereme stranu 60, je nadepsaná F5 a začneme prvním cvičením. No a protože se již blížíme k závěru téhleté učebnice, tak budeme Vnímat tuto stránku jako procvičovací. No a když něco procvičujeme, tak už to děláme samostatně. Prosím vás, samostatně vyřešte toto cvičení, přerušte si video. No a za chvíli se samozřejmě ukážeme řešení. Tak fajn. Ukážeme si to řešení zadání. Tady bylo jednoduché: počítej. Vy jste počítali příklady do 20, ale vždy jste nezapomněli doplnit jednotky času a doplňovali jste buď hodiny nebo minuty. Slibované řešení, vy si vemte svoji učebnici, já budu číst příklady i s výsledky, no a vy si očkrtávejte, jestli máte ten příklad dobře nebo špatně. Tak, jedeme na to. 4 hodiny plus 7 hodin rovná se 11 hodin. 16 hodin minus 7 hodin rovná se 9 hodin, 3 hodiny plus 8 hodin rovná se 11 hodin, 7 hodin minus 8 hodin rovná se 9 hodin. Máte? I s jednotkami? Skvělý. Tak, 2 minuty plus 9 minut rovná se 11 minut, 18 minut minus 9 minut rovná se 9 minut, 4 minuty plus 8 minut rovná se 12 minut a 16 minut minus 8 minut rovná se 8 minut. Tak, a teď ještě poslední. Máme připraveno 3 hodiny plus 9 hodin rovná se 12 hodin. Pozor, střídá se to s minutama. 17 minut minus 9 minut rovná se 8 minut, 4 hodiny plus 9 hodin rovná se 13 hodin, 16 minut minus 9 minut rovná se 7 minut. Máte? Výborně. Gratulace. No a můžeme procvičovat v druhém cvičení.